Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 8. září 2020 a my naše putování po různých serverech začneme na serveru zvědavec.org. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Budou mít Hillary a demokraté občanskou válku, kterou se snaží vyprovokovat, článek napsal The Saker. Pokud jste tohle ještě neviděli, tak se podívejte na video s Hillary Clintonovou, ve kterém uvádí, cituji, že Joe Biden by neměl za žádných okolností přiznat porážku. Následuje krátké video, které obsahuje to, co dál potom pan Saker rozvádí. Žádných znamená žádných. To by zahrnovalo, jistěže hypoteticky, i takový případ, že by Trump získal naprostou většinu hlasů a hladce by vyhrál. Opět opakuji, že žádných znamená žádných. Přímým důsledkem by bylo, že by demokraté měli znovu získat Bílý dům všemi možnými způsoby a za všech možných okolností. To je také přímá výzva k sabotování americké demokracie, která je i přes své vady jedinou možností založenou na právním řádu, kterou mají v současné době obyvatelé USA k dispozici. Bude to mít za následek občanskou válku? To je spíše nepravděpodobné, protože pro občanskou válku musíte mít alespoň dvě důvěryhodné strany, které mohou koordinovat útoky a obranné operace, a to především v regionálním měřítku. Tohle v USA nevnímám, ale nevidím možnost, jak lze zabránit místnímu nebo regionálnímu násilí, někdy krutému, a politickému chaosu. Již víme, že demokraté nikdy nepřijmou Trumpovo vítězství. Víme také, že příznivci Trumpa budou tvrdit, že ohledně hlasování poštou se nedá poštovnímu úřadu USA důvěřovat. Naprosto s nimi souhlasím. Poštovní úřad USPS je jednou z nejhorších poštovních služeb v jakékoliv rozvinuté zemi na planetě. Pak zde máme následující problém. Jelikož jsou policejním útvarům snižovány finanční zdroje a policisté hromadně odcházejí, rozhodně jim to nemůžu dávat za vinu, běžní občané se budou muset ve stále větší míře chránit sami, což pro mnoho z nich není problém, ale potíž je v tom, že tito občané jsou poté obviněni, zatímco grázlům z Black Lives Matter a nebo Antify to projde beztrestně, přestože zaútočili jako první. V některých amerických státech, jako je Florida, díky bohu za to, budou místní šerifové stát za svými občany a místní oddělení nebudou stíhat nikoho, kdo použil smrtící sílu na svou obranu v případě užšího seznamu násilných zločinů, včetně domácího násilí, přepadení řidiče auta, znásilnění a tak dále. Jen si poslechněte, jak o tomto výčtu hovoří šerifové z Floridy. Teď jsou zde zase videa. Žiju na Floridě už 18 let a mohu upřímně říci, že nedoporučuji nikomu z hnutí Black Lives Matter / Antifa, aby se pokusili o rabování nebo výtržnosti na Floridě, protože jinak narazí na sílu a takový právní systém, který rozhodně upřednostňuje občany dodržující zákony, a to i v případě sebeobrany. Ale co státy na severu? Pokud se nemýlím, tak dosud většina nepokojů proběhla ve státech na severu. Atlanta je sice na jihu, ale to není skutečné v uvozovkách jižanské město, protože je ovládáno sympatizanty Black Lives Matter, Antify, totéž lze mimochodem říci i o Miami na Floridě. To zřejmě není náhoda.
a nemá to nic společného s jižanským rasismem, podle, tedy v uvozovkách, s jižanským rasismem v závorce, podle mých zkušeností Jižané nejsou rasističtější než Severané, ale mnohem více s kulturou sebeobrany zakořeněnou v zemi, díky níž se Jižané mnohem pravděpodobněji semknou kolem vozů, to je zase v uvozovkách, a budou jednat společně. Nikdy jsem nevěřil poněkud hloupým argumentům, že zbraně ochrání lidi před tyranií. V závorce tyrani obvykle mají vyškolené a profesionální jednotky, které dokážou z jakýchkoliv ozbrojených civilistů udělat fašírku. Ale doopravdy věřím tomu, že ozbrojení občané mohou velmi efektivně zastavit skupiny gaunerů, dělajících výtržnosti. Jen si vzpomeňte, jak během nepokojů v Los Angeles ubránili Korejci sebe i své obchody. Naštěstí jsou jižanské státy mnohem věrnější ústavě USA než ty severanské, které okleštily druhý dodatek o 1000 legislativních škrtů. Samozřejmě, že existují výjimky. Není to všeobecně známo, ale přibližně 25 až 30 % případů ozbrojených loupeží nefungují těmto násilníkům zbraně, nebo mají jen napodobeniny. Jejich munice je také často k ničemu, buď je ve špatném stavu nebo zcela nedostatečná. Proč? Protože kriminálníci jsou příliš hloupí a nechtějí investovat do kvalitních střelných zbraní a výcviku. Výsledkem je, že pokud se grázlové z Black Lives Matter nebo Antify pokusí zaútočit na rezidenční čtvrť nebo nějaké malé městečko na jihu, může je v uvozovkách přivítat skutečně kompetentní palebná síla. Myslím si, že je zcela jasné, že americký Deep State a demokratická strana využívají BLM nebo Antifu jako pěšáky pro vytvoření chaosu a přípravě na ještě horší násilí, pokud by Trump vyhrál ve volbách. Existují také určité náznaky, že vedení demokratické strany chce zabránit tomu, aby se v debatách utkal Joe Biden, v závorce naprosto senilní, s Trumpem. Zde je výňatek z článku na webu Zero Hedge. Nemyslím si, že by měly být nějaké debaty, řekla Pelosiová ve čtvrtek, den poté, kdy prezident Trump požadoval, aby Biden podstoupil test na drogy předtím, než se utkají. Oficiálně bych s ním nepovolila rozhovor ani debatu, pokud jde o prezidentství Spojených států, dodala. Pelosiová uvedla, že Trumpovo chování bylo hanebné, když v uvozovkách pronásledoval Hillary Clintonovou během debaty v roce 2016, neboť kráčel vedle ní a že pravděpodobně bude jednat způsobem, který snižuje důstojnost prezidenta. Zpráva je jasná. Trumpa neuznáváme jako legitimního oponenta a pokud by zvítězil, bude to kvůli vyměšování Číny a nebo Ruska a nebo kvůli v uvozovkách republikánské šikaně, ať už tím budou mínit cokoliv. Rozhodující faktor: za žádných okolností nepřijmeme další porážku. Nevím, jak vám, ale mně to připadá jako pobuřování. Wikipedie definuje tento pojem takto. Pobuřování je neskrývané chování, jako například proslov a organizování, které směřuje ke vzpouře proti zavedenému řádu. Pobuřování často zahrnuje podvracení ústavy a podněcování k nespokojenosti se zavedenou autoritou nebo k odporu. Pobuřování může zahrnovat jakékoliv občanské nepokoje, i když nejsou zaměřené na přímé a otevřené násilí proti zákonům. Štvavé výroky v písemné podobě jsou hanobením státu. Buřič je ten, kdo se zabývá nebo
podporuje účast na pobuřování. Nevidím žádné důkazy o tom, že by se Trump anebo vedení republikánské strany provinili pobuřováním, přinejmenším ne uvnitř své vlastní země. Mimo zemi je to ovšem něco jiného. V současné době jsou jedinou nejpodvratnější silou na planetě. Vlastně bych mohl tvrdit, že navzdory všem mnoha zásadním rozdílům Trump čelí situaci, která je podobná tomu, čemu čelí Lukašenko v Bělorusku. Největší rozdíl je v tom, že Trumpa nepodporuje Putin. Tak tady bych nesouhlasila, myslím si, že skrytě pan Putin, respektive Ruská federace, Trumpa naopak podporuje, ale samozřejmě to nemůže vytrubovat do světa. Ve skutečnosti za ním nestojí nikdo, kromě bona fide cvoků, jako je Bolsonaro a Iván Duck Marquez, nebo laciní prostituti, jako je Andrej Duda nebo Dalia Grybauskaitová. Tak tady bych také nesouhlasila, jednoznačně Trump vede agendu globalistů. Míněno globálního prediktora, který teď zoufale potřebuje usměrnit svůj nástroj americké státní elity a nejen usměrnit, ale plně je odstavit od moci, protože škodí planetě Zemi natolik, že by skutečně mohli přivodit celoplanetární katastrofu. Pokračujeme. Za to vidím drtivé důkazy o tom, že gang kolem Clintonové a Deep State USA a pseudoliberální elity mají vinu na pobuřování. V důsledku toho, že vsadili na gaunery provádějící výtržnosti, se dějí takové věci, které by byly před rokem nemyslitelné. Tak oni tyto v uvozovkách elity celé to dění, nebo celé to v uvozovkách hnutí Black Lives Matter stvořili, dá se říci. Příklad. Americký senátor a jeho manželka byli přímo před Bílým domem málem zlinčováni davem. Je to vůbec možné? Ano, je. Přesvědčte se sami. A zase je zde video. Přátelé, tohle není Afghánistán nebo nějaká středoafrická republika a senátorské křeslo je jedním z nejvyšších možných úřadů, jakého může muž či žena dosáhnout. Přesto v hlavním městě této země, přímo před Bílým domem, policisté nebyli schopni ochránit senátora před lůzou. Mainstreamová média to však prezentovala takto. Protestující konfrontovali Randa Paula před Bílým domem poté, co skončilo republikánské shromáždění. Odkdy se kriminální gauneři, kteří se pokoušejí zlinčovat senátora a jeho manželku, nazývají protestující? A nenaznačuje slovo konfrontovat, že si senátor Paul nějak zasloužil v uvozovkách konfrontaci? Dokážete si představit, co by asi prohlásila média, kdyby se tohle stalo černému senátorovi? Neukazuje takovýto druh mainstreamového v uvozovkách zpravodajství, že se politický systém této země hroutí? Podtitulek Závěr. Nevnímám to tak, že by v USA mělo dojít k občanské válce, ale domnívám se, že se tato země může rozpadnout na různé zóny, zjednodušeně řečeno, a že k tomu pravděpodobně dojde. V některých regionech bude udržován zákon a pořádek, k čemuž je zapotřebí síla, zatímco v jiných se objeví něco nového. Francouzi to nazývají des zones de non-droit, v překladu oblasti bezpráví, kde nebude policie a pořádkové složky, buď proto, že je političtí lídři odmítnou angažovat, nebo proto, že se budou muset pod palbou stáhnout. Pro takové zóny je typické, že mají paralelní v uvozovkách černou ekonomiku, díky níž gengy, které
které tyto zóny ovládají, velmi bohatnou, jako tomu bylo například v Rusku v 90. letech. Nakonec mnoho lidí z těchto zón uprchne a bude hledat útočiště v bezpečnějších oblastech v zemi. Tento proces již začal v New Yorku. Do voleb nyní zbývá něco málo přes 2 měsíce a já se domnívám, že lze s jistotou říci, že situace se velmi rychle zhorší a že bude mnohem hůře. Do 2. listopadu bude země, tak říkajíc v uvozovkách, připravená na masivní výbuch násilí, po němž budou následovat měsíce chaosu. Hodně lidí bude pravděpodobně volit Trumpa, protože budou mylně věřit, že on je jediný politik, jenž se postaví proti tomu, co chtějí rozpoutat demokraté, proti většině v uvozovkách ubožáků, kteří chtějí zachovat svou zemi a tradice. V jádru je tento konflikt, jehož jsme nyní svědky, konfliktem ohledně identity, což je něco, na čem většině lidí velmi záleží. Dříve či později dojde k potlačení pokusů demokratů proměnit USA v jakousi obézní, transgenderovou a liberální říši Wakanda, to znamená fiktivní království několika kmenů, řízenou podvodníky, šílenci a gaunery. Demokraté nebudou mít svoji občanskou válku, ale čeká je zpětný úder za to, že chtěli zničit Spojené státy. Tak tady v tom odstavci opět nesouhlasím s tím, že by voliči věřili Donaldu Trumpovi mylně, že on je jediný politik, který se postaví proti tomu, co se snaží rozpoutat americké státní elity, protože Donald Trump proti tomu skutečně bojuje a v současné době je doopravdy asi jediný, kdo tomu může zabránit nebo kdo může vést svůj tým a vůbec celou zemi tak, aby na občanskou válku v USA nedošlo. Také známe nebo dokážeme předpokládat či předvídat, jaké důsledky by ta občanská válka měla. V tom případě by se Spojené státy americké musely úplně uzavřít do sebe, to znamená, že by odtud neproklouzla ani myš. Docházelo by nebo došlo by ke krvavým bojům. Z USA by se stalo teritorium pro kruté řádění typu Šílený Max, to je film, tuším, že z 80. let s Melem Gibsonem, a určité body, určitá místa by byla chráněna vojensky, například jaderné elektrárny a další, a to proto, aby nedošlo k nějaké obrovské katastrofě. Takže nikdo, kdo má trochu rozumu v hlavě a ještě alespoň zbytky citu v těle a v srdci, si nemůže něco takového přát. Americké státní elity bohužel se domnívají, že jim nemůže nic ublížit, že jakýkoliv konflikt, jakoukoliv apokalypsu, kterou rozpoutají ať už na území Spojených států nebo dokonce na celém světě, takže ji přežijí a potom svět bude opět jejich, opět jim bude bezvýhradně patřit. V tomto se ovšem fatálně pletou. Cílem politiky Donalda Trumpa je situaci v zemi stabilizovat, odstavit americké státní elity od moci, vybudovat opět vlastní průmysl a postupně zajistit USA soběstačnost. To znamená dosáhnout toho, aby USA již pro své přežití nepotřebovaly okrádat celý svět. Pokud by se to podařilo optimálním způsobem, tak potom by se ze Spojených států amerických mohla následně stát i regionální velmoc. Pokud se to nepovede vůbec, následuje Šílený Max. No a když to bude něco mezi,
tak ta stabilizace bude trvat třeba dlouhou dobu a bude provázena velkými problémy. Pokud by se USA jakkoliv propadly do chaosu, který nebude řízený, tak by to znamenalo obrovské nebezpečí pro celou planetu. To je asi každému jasné. Takže držme Donaldovi Trumpovi a jeho týmu a jeho voličům a vůbec všem Američanům palce, ať se jim podaří tuto složitou situaci ustát. Tady k tomu mám ještě dva postřehy. První je ze serveru pravda.sk. Kalifornie hoří. Požáry už zasáhly rekordní plochu. Požáry postihly tento rok v americkém státě Kalifornie už plochu s rozlohou více než 8 000 km čtverečních. Je to více než rekordních 7 932 km čtverečních v roce 2018. Oznámil podle agentury AP v pondělí protipožární úřad CAL, tedy CAL, Fire, který vede takovéto záznamy od roku 1987. Z důvodu vysokého rizika lesních požárů byly v pondělí v Kalifornii uzavřeny víceré oblíbené turistické destinace, jako jsou Sequoia National Forest, známý svými mohutnými sekvojemi, nebo oblast okolo Mount Whitney, nejvyššího vrchu v kontinentálních Spojených státech. Uzavření těchto oblastí je podle úřadů nevyhnutelné, aby se zabránilo požárům způsobeným lidmi, píše agentura DPA. Více než 200 lidí na dovolené přes víkend evakuovali vrtulníky před požárem z kempinku v Sierra National Forest v okrese Fresno, jelikož přístupová cesta už nebyla průjezdná. Požár nazvaný Creek Fire se tam do pondělka rozšířil na plochu více než 318 km čtverečních. S plameny v těžce dostupné zalesněné oblasti bojovalo téměř 1000 hasičů podporovaných vrtulníky. V uplynulých týdnech způsobily blesky v Kalifornii stovky požárů. Takže vážení přátelé, ta situace ve Spojených státech je opravdu strašná. Další zpráva je z bbc.com a hovoří se v ní o tom, že na přehlídce lodí, která byla uspořádána na podporu Trumpa v Texasu, se několik z těchto lodí potopilo. Rozbouřená voda zapříčinila, že několik z 2600 účastníků přehlídky se svými loděmi potopilo. Nejsou však hlášena žádná úmrtí ani zranění. Odnesly to jen lodě. Tak doufejme, že přestože tato zpráva zní hrozivě, takže její poselství té události spočívá v tom, že přestože bude situace v USA velice rozbouřená a vůbec to nebude pro tým Donalda Trumpa snadné, takže ale nakonec se všechno podaří a že zejména, že Spojené státy neutrpí žádnou újmu na ztrátě životů, ale tu žádnou újmu musíme brát samozřejmě s rezervou, protože víme, že řádění BLM a Antify už za sebou nechalo desítky, nebo spíš asi stovky, bych odhadovala, mrtvých. Pojďme se teď podívat na náš vlastní práh. Včera na protiproudu vyšel tento článek. Zhanobení Benešovy sochy. Dva proudy se slévají v jeden. Novodobí fašisté převracejí historii. Proč kavárně nevadí Bandera? Nový člověk.
šílenec bez cíle, za rozbití národa s kýmkoliv po boku. Vlastimil Podradský přichází s úvahou nad charakterem současného boje proti všemu národnímu, který zuří i na našem území a projevil se teď i s neuctěním Benešovy sochy. Čekal jsem, kdo bude další. Po zneuctění sochy Winstona Churchilla vstoupila kampaň boření tradic do nové fáze. Pomalováním sochy Edvarda Beneše přistoupila tato kampaň k obhajobě fašismu. Beneš je prý rasista a masový vrah. Co má boj proti rasismu společného s Benešem? Beneš žil v prostředí, kde se žádný černoch nevyskytoval. Bojoval proti nacismu a rasové nenávisti. Stál tedy na straně ideálů i mocenských struktur, které odmítaly rasismus, svým protinacistickým bojem přispěl i k osvobození Židů z koncentračních táborů. Podtitulek Idiot a obrozenecký výklad. Pan Jiří Jaroš Nikely píše ve svém článku Zastavte fašismus z Českých národních listů 4.9.2020. Onen idiot, který pomaloval Benešovu sochu, není pouhý vandal. Onen idiot není pouhý psychopat. Onen idiot není pouhý svedený pomatenec. Onen idiot musí být podle svého projevu hotový fašista. Nikely dále vysvětluje svůj názor současným nástupem fašismu v Česku a v celé evropské civilizaci. Na Ukrajině oslavují Banderu, v Chorvatsku Ustašovce. Vrazi vlasovci jsou adorováni, ale Koněv, osvoboditel od fašismu, vadí. Nakonec vyzývá, toto především je věc orgánů státu, zarazit tyto hnusné projevy krystalického fašismu, v závorce nacismu, chcete-li. Je snad stát na straně fašismu, že mlčí? Nikelyho název dnešní kampaně v uvozovkách fašismus mi připadá nejpřiléhavější. Konečně fašismus kdysi začal také jako levicové anarchistické hnutí. Ale vraťme se k Benešovi a specifikám našeho prostředí. Přepisování dějin a s tím spojené odstraňování památníků, které začíná jejich pomalováváním a stavění nových, bylo aktivně zahájeno poté, co výroční zpráva BIS za rok 2018 obsahovala poznámku o nepřípustnosti obrozeneckého výkladu dějin, který je prý sovětský. Vypadá to jako myšlenkový zmatek, mezi oběma ideovými proudy leží 100 let historie, ale to nevadí. Obrozenectví je sovětské a hotovo, kdo tomu nevěří je zloduch, komunista, nacionalista nebo dokonce xenofob. Kdyby totiž nebylo v uvozovkách sovětské, potom by se nesnadno odstraňovalo, protože když je něco sovětské, potom je to démonské už samo o sobě, bez ohledu na to, jestli je to pravda nebo ne. Odkud vítr vane, je jasné ze skutečnosti, že socha masového vrada Radeckého nechal zavraždit 4000 italských civilistů, stojí netknuta a kdesi se má stavět socha císařovně Marii Terezii, pro kterou byla česká koruna šaškovskou čepicí a která odstoupila Prusku Slezsko a tím ochudila české království o jeho území. To má být nějaká adorace starého Rakouska a pomlouvání první republiky, která je ovšem jen metodou k rozvrácení naší státní existence. Podobný proces probíhá v celé Evropě, jak je vidět třeba z nesmyslných obvinění SSSR z rozpoutání druhé světové války. Je to fašizace Evropy? Podtitulek Zničit nacionalismus. Jaké je propojení fašistů působících na rozklad našeho státního historického myšlení s hnutími, která působí v celé západní civilizaci, jako je třeba BLM a podobně?
To je zásadní otázka, na kterou se těžko odpovídá. Vidíme přece, jak fašisté a levicoví aktivisté stojí vedle sebe a podporují se. Piráti se chovají podle obou scénářů. Co je spojuje? Co je hlavním motivem? A co přidruženým? Proč je pro levičáky Beneš rasista a hromadní vrah, ale Radecký ne? Proč Marie Terezie, která žila z práce nevolníků a potlačovala selská povstání, nevadí? Co zatím stojí? Není to jednoduché, ale já se snažím vždy zjistit prvotní příčinu. Myslím si, že je to boj univerzalistů proti tomu, co nazývají nacionalismus, ve skutečnosti proti sounáležitosti lidí s rodnými kolektivy, s národem, se státem, s obcí a rodinou, tedy nejen proti nacionalismu, ale také proti patriotismu. Tento boj je prvořadý, ostatní ideologie jsou upozaděny. Levičákům najednou nevadí feudální vykořisťování rolníků, nevadí střílení do davu obyvatel italských měst. Taková selhání vadí pouze na ruských vojevůdcích. Beneš byl socialista, demokrat a byl pro rovnost lidí. To nevadí. Levicový aktivista klidně napíše, že byl rasista a masový vrah, protože to potřebuje v rámci boje proti českému národnímu vědomí. Proti nacionalismu obecně, já bych spíš řekla proti národnímu uvědomění, protože nacionalismus přece jenom už má trochu jiné zabarvení. Připomenu pro jistotu obsah těch dvou pojmů. Národní uvědomění znamená, že národ, nebo tedy lidé, kteří vytváří národ, jsou si vědomi své bytnosti, unikátnosti svého vlastního národa. Je to navázáno především na odlišnosti a unikátnost vlastní národní kultury, ale s tím, že zároveň přiznávají své bytnost a unikátnost kultury i ostatním národům. Takže uvědomujeme si vlastní jako Češi, že ano, že máme svou kulturu a jsme v něčem unikátní oproti ostatním, ale uvědomujeme si také unikátnost dalších národů a všem přiznáváme právo na existenci a uznáváme, že všechny národy a jejich kultura obohacují náš společný prostor, celý svět, kdežto nacionalismus si také uvědomuje svou svébytnost a unikátní svébytnost své kultury, nebo jak to nazvat, ale už nepřiznává stejnou unikátnost kultury a stejnou svébytnost dalším národům. A hlavně popírá význam kultury a své bytnosti ostatních národů pro celý svět nebo pro historii lidstva. V tom je rozdíl. Takže domnívám se, že pan Podradský má na mysli nikoli nacionalismus, ale národní uvědomění. Pokračujeme. Proti nacionalismu obecně bojuje především americká levice, tedy přibližně ta, která vede nebo alespoň sympatizuje s hnutím BLM. Zase to slovo nacionalismus bychom měli změnit na národní uvědomění. Nikoli Donald Trump. Mary Hajmanová dostala za svoji striktně protinacionalistickou neobjektivní knihu Československo, stát, který zklamal, cenu jakési americké univerzity. Za co asi
ne za objektivitu, ale za univerzalistický étos. Tato garnitura univerzalismu vychází z amerických univerzit a navazuje na neomarxistické myšlení, které po vzoru Trockého je světové, globalistické, univerzalistické a nenávidí národní kolektivy. Tato snaha je hodně zmatená, vyznačuje se trapnými dvojími standardy pro různé účastníky. Co je nacionalistické v jednom případě? Možná bychom to slovo nacionalismus mohli nahradit slovem národovectví. Takže co je národovecké v jednom případě, pro jiný příklad neplatí. Spíše doprovází různé politické a mocenské akce. Nacističtí ustašovci a banderovci nevadí, nevadí ani kosovští vrazi, ale vadí hájení českých národních a státních zájmů Václavem Klausem mladším. Tak tady bychom také nesouhlasili. Pokud se týká Václava Klause mladšího, tak víme, že má rozumné názory na školství, ale tím jeho ochrana národních zájmů zhruba končí. Nebudu to rozvádět, hodně o tom hovořil kolega Vladimír Kapal, takže to všichni jistě znáte, a pokud ne, pokud mezi našimi posluchači je právě teď nějaký nováček, tak si to můžete vyhledat v archívu. Cílem univerzalistů je jakási smíšená multikulturní společnost, která je ovšem viditelně neuskutečnitelná. Nebezpečnost univerzalismu je především v tom, že zavádí chaos, rozvrací státy, nové vlády jsou nefunkční. Nový univerzalistický člověk, vyznačující se všeobjímající láskou k černochům, muslimům a ničící vlastní tradice, je obvykle jen anarchista bez reálně vysvětlitelného cíle. Podtitulek: Dát výrazům smysl. Ale jak do toho zapadá to, co pan Nikely nazývá fašismus, tedy jakýsi boj proti symbolům vítězství nad fašismem, v závorce nacismem, a za naše národní osvobození? To má samozřejmě další, dosud ještě okrajové jevy, jako je hledání české viny na holokaustu, zpochybňování oběti lidic, neustálá snaha zamlčet, že odsun Němců byl legitimní důsledek druhé světové války a německý majetek zálohou na německé reparace, ale udělat z něj osamocený čin českých nacionalistů. Celé toto neobyčejně nátlakové hnutí, mající obrovskou finanční podporu, dokonce i z německého velvyslanectví, je opravdu fašizující svým étosem, systémem lží, jednostranných výkladů. Je to snaha o obhajobu nacismu. Tyto fašizující projekty jsou vykládány jako odstraňující český nacionalismus, který je nepřítelem i pro univerzalisty. Proto toto fašizující hnutí dostává podporu univerzalistů. Na pomalování sochy Edvarda Beneše se slévají oba proudy v jeden. Univerzalistické protirasistické hnutí se slévá s fašismem. Jsou to bratři v triku. Zatím se proti fašizaci žádný univerzalista nepostavil, byť proti německému nacismu a holokaustu ideologicky protestují. Je to jen důkaz myšlenkového chaosu univerzalistů. Současnou situaci dobře popsala paní Marie L. Neudorfová ve svém projevu k výročí úmrtí Edvarda Beneše v Sezimově Ústí dne 3. září 2020. Mimo jiné řekla: Na tomto setkání není třeba obhajovat Edvarda Beneše proti jeho kritikům, kteří buď jakoby neznali českou historii, nedovedli ji dát do širšího konfliktního kontextu, v němž Češi a Slováci byli jako národ ohrožováni agresivními sousedy, anebo vědomě podporují postoje, které se neslučují s existencí menších národů a s demokracií.
často opakují argumenty sudetských Němců, idealizují Rakousko-Uhersko, ignorují výsledky poctivé práce historiků. Dále říká, je třeba ještě zdůraznit, že česká historie 19. a 20. století je jak zrcadlem evropského vývoje, pozitivního i konfliktního, tak obsahuje nesmírně cenné aspekty vlastního pozitivního úsilí. Nechceme-li přispívat k podemílání kořenů naší národní existence, základů demokracie a naší úrovně, tyto pozitivní aspekty musí zůstat základem naší sebeznalosti, vědomé součásti naší osobní a národní identity i našeho zdravého kolektivního sebevědomí. Musí zůstat základem výuky na školách i poctivého přístupu k naší minulosti v médiích. Jen tak zachováme vše pozitivní, co pro nás s láskou a velikými oběťmi minulé generace vytvářely, a jen tak můžeme v jejich úsilí pokračovat pro generace budoucí. K tomuto není potřeba nic dodávat, pouze si musíme všichni uvědomit, že boj proti v uvozovkách fašismu nebude snadný. Na začátku je zapotřebí věci správně pojmenovat, dát výrazům smysl. Tolik článek pana Podradského, který vyšel včera Naproti proudu. Já ještě jednou přečtu závěrečnou větu, která je nesmírně důležitá. Na začátku je zapotřebí věci správně pojmenovat, dát výrazům smysl. A to je právě to, vážení přátelé, co se snaží ty klaky, které působí ve společnosti proti našemu národu, tak to je právě to, co se snaží eliminovat. Takže vyjádření názoru anebo vyjádření pravdy, když se násilí, které spáchá určitá osoba, označí za násilí, tak člověk, který tak učinil, může být popotahován všude možně, nejprve v rámci trestního řízení nebo vyšetřování, posléze třeba i u soudu, jenom za to, že řekl pravdu. Právě proti tomuto správnému pojmenování věcí a přiřazení výrazům jejich skutečného smyslu současná moc, která se zde sformovala za těch 30 uplynulých let, bojuje všemi prostředky. Proto zde máme takové výklady extrémismu, jaké máme, a každý člověk, který nesouhlasí s doktrínou, může být okamžitě prohlášen za extrémistu. A kvůli tomu tady máme také institut předsudečné nenávisti, takže kdokoliv nesouhlasí, nebudu říkat s čím, všichni si dokážete vybavit mnoho takových příkladů, tak aby takový člověk mohl být okamžitě postaven de facto mimo zákon. Znovu připomínám, že předsudečná nenávist, pokud vím, není trestný čin podle našeho trestního zákona. Je to konstrukt, který ministerstvo vnitra sformulovalo a podle kterého postupuje. Vůbec si nejsem jistá, že něco takového je v souladu se zákonem, že něco takového je v souladu s naší ústavou nebo s listinou základních práv a svobod. Jestliže s lidmi, kteří říkají nepopulární názory, se jedná jako se zločinci, tak by to přece mělo mít oporu v zákoně. A ta neexistuje. V trestním zákoně takový trestný čin není a naše ústava naopak hovoří o tom, že je zde svoboda slova. Tak kde to jsme? Já tomu tedy
nerozumím. Nebo naopak, bohužel, tomu asi všichni docela dobře rozumíme, ale raději o tom mlčme, protože ve chvíli, kdy řekneme pravdu, můžeme mít vážné potíže. No a v tom případě, kde to jsme? Pan Podradský to pojmenoval přesně. V české společnosti, ale ne mezi lidmi jako takovými, jenom v určitých skupinách, které ovšem to přenášejí na celou společnost, se formuje fašismus. Bohužel to tak je. A co se na nás asi chystá, lze dovodit i z následujícího článku. Vyšel včera večer na Parlamentních listech. Daniel Herman dostal státní vyznamenání německé. Ex-ministr kultury Daniel Herman, KDU-ČSL, dostal německé státní vyznamenání. Velvyslanec Spolkové republiky Německo v České republice Christoph Israng mu předal velký spolkový kříž za zásluhy s hvězdou, informuje na svém webu Česká televize. Pan Herman se po několik desetiletí zasazuje o česko-německé porozumění a smíření a patří k osobnostem, které tento proces ovlivňovaly a ovlivňují, uvedl německý diplomat Israng na svém Twitteru. Velký spolkový kříž za zásluhy s hvězdou je prostřední z 9 tříd záslužného řádu Spolkové republiky Německo, který je jediným německým spolkovým vyznamenáním. Německo ho uděluje za významné činy v politické, hospodářské, kulturní, duchovní nebo veřejně prospěšné činnosti. Tak činnost páně Hermana je samozřejmě záslužná, vysoce záslužná, ale ovšem ptejme se pro koho. Pro český národ to nebude. Další informace, ze které mrazí. Vodotrysk před justičním palácem na náměstí Kinských chrlí rudou vodu. Porucha? Provokace? Na náměstí Kinských nyní v uvozovkách krvavá fontána, voda zčervenala. Vodotrysk v uvozovkách propadliště času tu nahradil tank SSSR, ten zde stával, co by památník Rudé armády. Na podstavci tanku byly pamětní desky se jmény u nás padlých rudoarmějců. Kdo obarvil vodu? Na nedalekém sloupu jest letáček od Animal Rebellion. Byli to oni? Rudé vodě se divil Jiří Černohorský. Následuje rozhovor s Jiřím Černohorským, informace je ze Sputniku. Vážení přátelé, těžko říct, co tím chtěl někdo vyjádřit, určitě to nemá žádný vztah k životnímu prostředí a pokud si to myslí nějací aktivisté z toho hnutí Animal Rebellion, tak ať si to myslí, jsou to bohužel užiteční idioti použití k nějakému záměru. Pokud to tedy vůbec byli oni, pokud tam ten letáček nedal někdo jiný. Nechci spekulovat o tom, co chtěl kdo vyjádřit, ale mrazí z toho, protože na místě, kde stával sovětský tank, který nám připomínal osvobození našeho a slovenského národa od krutého teroru, fašistického nebo nacistického teroru před a za druhé světové války, tak na tom samém místě je teď fontána, z níž nyní příští červená voda připomínající krev. Co tím, kdo chce říct? Že když nejsme pod ochranou Ruské federace, a to už bohužel asi nejsme, takže poteče krev? Nebo chtějí zase hanobit Rusko a dát najevo, že Rudá armáda bojovala nespravedlivý boj, při němž tekly potoky krve? Těžko říct, ale rozhodně to dobrá zpráva
není a pokud to někdo udělal, tak v symbolické rovině tím zase chtěl něco říct a na té jemnohmotné, neviditelné úrovni tím chtěl něco podpořit, nějaký proces. Jistě ne nějaký pěkný proces, když zvolil takovouto symboliku. Uvidíme, třeba se k tomu časem vynoří více informací. Teď se dívám na Wikipedii, co se v průběhu staletí stalo 5. září a je to velice zajímavé. Já to budu číst, vážení přátelé, a vy si potom udělejte vlastní závěry nebo spíše hypotézy, protože nic než hypotézu z toho asi vytvořit nemůžeme. 5. září 1415 husitská šlechta z Čech a Moravy ustavila na svém sjezdu obranný svaz proti útokům strany katolické. 5. září roku 1663 Brno je obléháno Turky. 5. září roku 1723 Karel VI. Byl slavnostně korunován na českého krále. Toto je také zajímavé. 5. září 1919 Olga Scheinflugová předčítá v malém Čapkově bytě v Říční ulici skupině literátů a umělců Čapkovu novou hru R.U.R. 5. září 1920 se v Praze konala celostátní konference tzv. Marxistické levice. Byla jedním z důkazů vzmáhajícího se levicového radikalismu v ČSR, který se hlásil k sovětskému systému nastolenému v Rusku a ohrožoval demokracii v republice. 5. září 1938 československá vláda přijala další plán na řešení sudetoněmecké otázky. V podstatě odpovídal všem požadavkům Henleinovy sudetoněmecké strany. Tak přátelé, je to tedy náhoda? Pan Herman byl vyznamenán kdy? Já se na to podívám ještě jednou. Ale pan Herman byl podle všeho vyznamenán 7. září. Ono to zde není napsáno, ale když jsem šla na Twitter toho pána, toho Christofa Izranga, velvyslance, tak se zdá, že ten tweet je ze 7. září, tedy ze včerejška. No, z těch událostí, které se staly v minulosti 5. září, bych viděla největší spojitost asi právě s rokem 1938, kdy československá vláda přijala další plán na řešení sudetoněmecké otázky. V podstatě odpovídal všem požadavkům Henleinovy sudetoněmecké strany. Dále 5. září 1941 se uskutečnila premiéra české filmové komedie Martina Friče Tetička s Růženou Naskovou v titulní roli. A ještě 5. září 2001 Česká republika prodala 51% akcí českých radiokomunikací dánské firmě TDC a Deutsche Bank. Pokud se týká světových událostí, tak Wikipedie vypíchla tyto. 5. září 1914 začala první bitva na Marně, v níž francouzská armáda odrazila Němce, pronikající k Paříži. 5. září 1939 USA a Japonsko vyhlásili neutralitu v evropské válce. 5. září 1972 Mnichovský masakr. Pozor, přátelé. Členové palestinské teroristické skupiny Černé září zajali izraelské atlety na Mnichovských olympijských hrách. 5. září 1977 NASA vypustila vesmírnou sondu Voyager 1, v současnosti nejvzdálenější člověkem vytvořený objekt ve vesmíru. Tak to jsou informace k tomu, co se stalo 5. září.
v různých letech. Je to z Wikipedie a těžko říct, ke kterému nebo ke které z těch událostí se eventuálně může načerveno nabarvená voda ve fontáně na náměstí Kinských vztahovat. Ale určitě to není náhoda. Ani obarvená voda a ani datum, které bylo zvoleno pro tento odporný čin. Na závěr jedna skvělá zpráva. Je to ze serveru appnews.com. Lavrov. Rusko nebo Ruská federace je připravena pomoci řešit, nebo tady je napsáno zmírnit, konflikt mezi Tureckem a Řeckem. Jen tak dál. Pánové, vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost, předávám vysílání do studia Beta a večer po 21. hodině po bleskových zprávách se vám ozvu ještě s dalšími informacemi v rámci pořadu Plujeme proti. Mějte pěkný den.